Super, bože balce. Jsi to tam! Jo? Ale ne, se domů. Ale už nevá. Jo! Je to Roma! Roberto! Počkej. Paráda už. Je to Roma, hoši, je to Roma. Pojďte. Hoši, je to Roma! Dobrý. Kdo si ho zaslouží? Všichni! Hoši, Láďo! Všichni! Pojď tady ho, postav. Náro, drží ruku. Kurva, je to tam, vole, do prdele! Výborné! Pánové, pojď to tady připravit! Je tady všichni! Dej mi to, počkej! Bacha na oči! Hoši, jo! Na oči! Hoši, v klidu, počkáme na Jaggera, jo, borci, na celý tým! Hoši, hlavně si nevystřelme voku do prdele. Na oči, Bacha, hoši! Jo! Máte všichni zkušenosti, příští rok nám budou všechny. Máte? Někteří máme. Na Jaggera, borci, jo? Nechám ti teď už jsem to dokázal. Nesou nějaký zápolky, vole. Harry! Harry, řekni něco! Jsem z toho vole, jaký zmetěný! Může to víc! Hoši, kde máte ne? Kde Pepa, vole? Kurva! Pepo, do prdele, je to tam, vole! Hoši! Pro mladý jenom, jo? Tohle si pamatujte, hoši, takhle hraje tým, ne jednotlivec, je to kolektivní sport, jo? Ty krávo, Hoši, a jak jsme to dokázali? Jeden vedle druhýho, všichni! Ale výborně! Pamatuj si to. Kde je ten mladý, ty vole? Kde je ten mladší, čo ty? 19 už pálíš, jo. A to nechám mladší, vole. Uj, když už na to pivo, Konečně, to nemohu. Nejdříve pokřít a pak pokřít, jo! Možná jak to píče. A je to! Ale už je tady 6 Hoši! To bude bomba. Prima. On nechtěl, to bylo přečka. Já už to nemohl podržet, já jsem výstřik.